protože je ta naše planeta dynamická, že se pořád vyvíjí a v tom jejím nitru probíhají nějaké procesy, si uvědomujeme především v kontextu s oblastmi, kde jsou velká světová zemětřesení, ale tady u nás v kontextu České republiky máme pocit, že vlastně jsme v klidu a že se tady ta země vůbec neprojevuje. Ale není to pravda. Bylo, jak jsme slavili malýho narozeniny, ještě tady v tom zeleném baráku. Je to nepříjemný, no? Vy sedíte v křesle a najednou to s váma cukne celý, no, to křeslo. To fakt hnusný, no. Tohle je jediný místo, které tady vytváří potenciální nebezpečí a je potřeba ho kontrolovat. Ty škody by byly velice významné. Dá se počítat i se ztrátami na lidských životech a velký ekonomický škody. Hmm.